Vás eh, při úlohe číslo 3, praktika 4 na úče F, kde budeme měřit charakteristické záření kovů, charakteristické spektrum a budeme se snažit tyhle kovy tímhle identifikovat. Navíc pokusíme se u jednoho dvou vzorku určit i eh, hmotnostné nebo objemové zložení ve slitině z více prvků. K tomu potřebujeme zářič, použijeme americium, k tomu potřebujeme vzorky, které máme načíslované a k tomu potřebujeme detektor, který je chlazený v ten dusíku, a který je zesenzitivní právě na očekávané spektrum energií záření rengenovského. Takže jeden z nutých kroků je celou aparaturu si skalibrovat. Pro ten účel umístíme zdroj na přímo do detektoru a oddálíme ho kvůli e, znížení jeho příliš vysoké intenzity v našem případě. V tomto uspořádání nabereme charakteristické spektrum a pomocí známe rozdělení nebo známého spektra e, prvku americium u, detekujeme Některé charakteristické čáry a podle nich nakalibrujeme software, aby jsme měřili ne v čísle kanálu odpovídajícího nějaké energii, ale aby jsme těhle číslom kanálu přiřadili nějakou energii. Další, co je důležité vědět, je, že atomy, když přeskakují z jedné hladiny na druhou, po jejich excitaci, vyzařují e, nějakou energii. Aby jsme se v tom byli vyznali, tak vyzařované e, pásy nebo přeskoky jsme, jsou standardně nějak značený. Káčkem značíme přechod z hladiny L na hladinu e, z libovolné hladiny na hladinu K. Když k tomu přidáme označení K alfa, K beta, tak K alfa je z první vyšší, to znamená z L na K, když dáme beta, je to z M na K. Když čáru označíme jako L, tak se jedná o přeskok z nějaké vyšší energetické hladiny na hladinu L a zase alfa beta nám označuje, jestli je to z první nejbližší úrovně z MK nebo z další vyšší z NK a tak dále. Co je důležité si uvědomit dál, že mezi K a alfa a K beta obecně platí jistá závislost. V závislosti na atomovém čísle je poměr počtu výskytů mezi alfa a beta je víceméně daný a varíruje mezi 0 až 0,3. V každém případě výskyt čár alfa je významně vyšší než čár beta. To znamená, nejčastější přeskoky, které registrujeme, jsou alfové, pak až betové v poměru 1 u 3 a horší. Další důležité, co je potřeba si uvědomit, že nejčastější přeskok, který registrujeme, je přeskok K, to znamená na základní hladinu. Výčetnost přeskoku na hladinu L a na další je zase nižší. Takže to je v nějaký relaci mezi jednotlivými plochami. Pak je důležité, že máme k dispozici tabulky pro každý prvek s jeho atomovým číslem, máme seznamy energií při přeskocích k alfa, k beta, zase je tam další členění k alfa 1, k alfa 2 například, což může zase souviset třeba s různým magnetickým číslem v těch hladin nebo elektronů na těch hladinách a tak dále. Pak je tady ještě možná zajímavý řádek kraj pro káčko, kraj pro elko a tak dále to nám jenom říká, že to je přeskok z nekonečná nebo z kraje atomu na danou hladinu. To znamená, je to jinými slovy excitační energie elektronu na, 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 dané hladině. Důležité a pro naši orientaci v tabulce je dobré vědět, že ty energie vstoupají pro jednotlivou čáru od prvku s nižším atomovým číslem až po prvky s, s nejvyšším atomovým číslem, čili je to vzestupná řada. To znamená, když hledáme čáru nebo prvek a měříme nějakou čáru, tak co je důležité? Důležité je tu začít hledat nejdřív v K alfách, když najdeme, pak se dívat i, co se nachází za čáru na místě naší kábety. Když je to možné, tak se samozřejmě podíváme i na elkové čáry, které už jsou ale významně slabší a můžou se nám ztrácet v šumu, podle toho, jak máme citlivé zařízení v měřící. Co je dál důležitého, je, že... že když nenajdeme čáru odpovídající betě, tak spochybňujeme samozřejmě správnost určení čáry v alfa. Může se stát, že najdeme dvě čáry, které by měly odpovídat a mohly by odpovídat k alfa, k beta, ale nenacházíme v daném místě prvek, který by se v tomhle shodoval. A pak samozřejmě další možnost je podívat se, jestli jsou to elkové čáry a když tam najdeme nějakou schodu mezi l alfa a L-beta, identifikujeme prvek, pak je důležité samozřejmě se zamyslet a podívat se, proč nevidíme káčkovou čáru. Poslední věc možná, kterou na úvod je dobré zmínit, je, že ne, když budeme podle bodu 3 se snažit vykreslit graf, závislost, graf závislostí atomového čísla prvku a výtěžku na dané čáře, tak zase buď tam vynášíme k alfa čáry nebo k beta čáry nebo jejich součet. Vynášet k alfa a k tomu se podívat a vynášet k betovou čáru jiného prvku je samozřejmě vnášení chyby do, vůbec do tvorby takovéhoto grafu. Když si nejsme jistí, tak samozřejmě můžeme vynášet součet k alfa plus k beta, anebo můžeme ze součtu separovat pomocí známého rozdělení poměru mezi k alfa a k beta. Můžeme separovat jednotlivý prvek z praktického hlediska, na to se ještě podíváme pak při detailním pohledu, je důležité vědět, že ty K alfa a K beta čáry můžou při rozlišení detektoru, který máme, splývat, můžou se slít do jednoho píku. V tom případě samozřejmě je těžké to rozdělit měřením, dá se to rozdělit na základě e, vztahu mezi těmi křivkami, které máme, ale je asi nejvhodnější pak vlastně vynášet součet k alfa a k, beta, Vlastně vynášíme tu slitou čáru. Takže to by bylo všechno k praktickému měření, protože tady nemůžete být a nemůžu vás přímo navigovat. Tak po nabrání spektra, jak to máme e, tady připravený, a po identifikaci čar. E, americia a pak na, na kalibrování spektroskopu. E, pak si nabereme takzvané referenční spektrum, kde umístíme detektor do zářič do finální polohy, kdy nám bude zářit na náš vzorek a vyzářené záření ze vzorečku nám Ujde, pak bude, je směrován na detektor a tak dále. Nedáme tam na úvod žádný vzorek, necháme tam jenom držák, založíme, umístíme to co nejblíž zařízení, patrně, a něco nepoškodíme, snažíme se co nejblíž. Tak v tomhle uspořádání nabereme referenční spektrum, které pak můžeme odečítat od naměřených spektr. Původní krok je na kalibrování našeho detektoru. Některé píky jsou jednoduché a některé píky jsou označené jako triplety. Triplet znamená, že je to slitý jeden pík, nebo je to pík rozpadnutý na tři podpíky, které nemusí mít vůbec stejnou intenzitu. Takovýhle pík se nám promítne v našem spektroskopu nějakým způsobem a dopředu nemůžeme vědět, jestli to není nějakým způsobem posunutý. Proto se zaměříme na jednoduché píky a vyznačíme je. Třetí pík plus začátek, konec, dan. Jdeme do tools, kalibrace, vyčistíme všechno, přidáme první pík, centroin, hodnota, tečka. 5, a OK a kalibrací viditelníme teď si kontrolně označíme tripletové píky které nám se zdály nevhodné a podezřelé Hledání prvků musíme počítat, že se můžeme dopouštět chyby 0,3 kevu, která nesouvisí s nabranou statistikou, ale je daná třeba tím, že ten pík se skládá z několika čár, třeba z tripletu, a ten není rovnoměrný, což většinou nemá důvod být. A tudíž tohle nám deformuje pak tu výslední informaci. Děkuji. Takže po dobu, než se nám nabírá slibované referenční spektrum, které pak budeme odečítat od nabraného signálu, už teď můžete vidět, že původní vysokánská hodnota na místech původních píků malé hrbolky, které bude dobrý pak odečítat od skutečného spektra. Děkuji. Ako příklad, kromě toho, že vám budou zaslány pak trošku připravené data, uděláme si teď vzorové měření vzorku číslo 1, který založíme na experimentální místo. Zase je to zhruba pod úhlem 45 stupňů, tak aby na něho zářil zářič a takhle to založíme. Dál budeme se věnovat ještě zajímavému vzorku číslo 4 a vzorku číslo 5, ke kterému vám ukážu něco na monitoru, ale jinak byste takhle měli mít představu o tom, že co to měření obnáší, bohužel si nemůžete nabrat svoje vlastní data, ale zkusím vám nabídnout teda nabraný data naše, a ty si můžete sami nafitovat a pokusit se určit, co je vzorek číslo 1, číslo 2 a tak dále. Takže teď jdu nabrat data pro vzorek číslo 1 a pak vám ukážu, jak můžete přistoupit pak k té samotné identifikaci materiálu toho vzorku. Děkuji. Takže máme nabrané asi po třech minutách času takovéhle spektrum. Když se podíváte, tahle část většinou kopíruje to, co jsme měli jako referenční spektrum. Takže pak ve vašem případě si odečtete referenční spektrum a měl by vám tam vykouknout takovéhle hezké. Pík, který už jsem označil zhruba od těchto míst do těchto míst. Jak ho dál analyzovat? Jak z tohoto píku zjistit, o jaký prvek se jedná? Tady máme výpis binu toho píku. Máme tady, kde začal, kde skončil, v jakou energii má těžiště píku, 8,25 kevů, už je to v nakalibrovaných jednotkách, Polo šířku v polovině maxima, nějaké rozlišení, rozsah odkaď dokaď v kevech, gros, to znamená velikost celková, kolik tam napadalo eventu, plus net, net areu, to je počet prvků v ty růžový, označené části po odečtení backgroundu. Na, když si tam najedeme myškou, tak se nám objeví pod ROJ, což je zkrátka pro Region of Interest, se nám objeví ještě jedna informace navíc, která nás zajímá, a to je net live, to znamená počet countů za sekundu, neboli český výtěžek tohle číslo, těch 34,79 a tak dále, zatím to nabíráme, nám u, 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 určuje, kolik eventů za vteřinu nám do tohoto napadalo. Je to hodnota, kterou, kterou pak budete vynášet do grafu v úloze v číslo 3. Takže jak to určujeme? Vezmeme tabulky a začneme hledat v káčkových čárách. Je to zhruba 8,25 kevu, takže do toho nám padají kandidáti nikl, měď a zinek. S hodnotami pro K alfi kolem 8, 8,6, 7,9. Takže začneme postupně. Myškou si ťukneme na hodnotu 7, 4 zhruba, to je tady. A vidíme, že pro alfa čáru se nacházíme někde na doběžné. Když si tukneme beta čáru 8,3, což je někde tady, tak nám vychází, že beta by byla významně vyšší než alfa. Ale z teorie víme, že alfa je určitě minimálně třikrát větší než K beta. Takže nikl není úplně dobrý kandidát. Podíváme se na měď. Měď má alfu na 8,0, což je zhruba v těchto místech, což je trošičku pod maximem. Takže zatím dobrý kandidát. A K beta nám vychází na 8,9 podle tabulek. Takže ťukneme si na 8,9 a je to už významně níž, než alfa nám vycházela a odpovídá to i logice teorie, že alfová čára, alfový výtěžek bude významně vyšší než beta. Třetí kandidát, který nám do tohoto rozsahu padá ještě zinek, 8,6, když si ťukneme, vychází do těchto míst, to znamená, těžký je vysvětlit, proč před alfa čárou se nám nachází takové množství eventů nebo událostí. A když se podíváme na 9,6, což je beta čára, tak 9,6 nám už prakticky padá na konec píku, a tudíž vlastně tenhle kandidát je taky pro nás ne tak dobrý jako kandidát měď. Závěr je, že prvek je měď. Druhý závěr je, že k alfa a k beta čára mědí jsou slité do jednoho velkého společného píku a není rozlišitelná jednotlivá skupina eventů pro alfu a pro beta přechod. Takže to by bylo k měděnému k mědí. A vzorku číslo 1, takhle, když přistoupíte k určování ostatních vzorků, tak by se vám měly povést ty vzorky všechny identifikovat. Na závěr poslední část. Zastavím se ještě při jednom vzorečku číslo 4. Za chvíličku. Vzorek číslo 4 jsem sliboval, že se na něj ještě podívám. Proč? Vidíme ho, že je označený jako součtový, a v něm vidíme, že máme nějaké dva, dvě maxima. Takže můžeme očekávat, že se jedná o svitý pík a nižší energie bude maximum pro alfu, vyšší pro betu. Takže jdeme hledat. Když se podíváme na první pík, tak nám vychází energie kolem 10.7 druhého píku, to bude 12,6 a plus minus a budeme hledat. Takže hledáme v K alfách 10,7, nám vychází něco mezi Germániem a Arzénem, což by nebylo úplně příjemné mít tady Arzén, ale když máme 10,6 u Arzénu, tak by jsme tam měli mít něco na 11,7. Když se podíváme, co se nachází na 11,7, tak je tam přesně důlek. Jo? Je tam minimum na 11,7. Takže arzen, pokud tam je, tak jeho beta čára by byla uměle posunuta do ohromně vyšších energií. Když hledáme naopak beta čáru, tam vyhovuje velmi dobře selen svojimi k beta čárami. Ale K alfa čára Selénu vychází na 11,1. A když se podíváme, kde je 11,1, zase to vychází někde do údolí. Takže ani Selén to ne nemůže být. V tomto případě nenacházíme kombinaci K alfa a K beta čáry, která by vyhovovala pro měřenou, měřený vzoreček. Proto zkusíme jít do čár L. Když hledáme L-alfa čáru, a tady je chyběcí stránka. Když hledáme L-alfa čáru, hledáme L-alfa 10,7. 10,7 je bizmut, K-alfa 10,8. Dobrý kalendář ještě olovo 10, 4, 10 5. Podíváme se na betu. L beta, tady. Máme všechno na úrovni kolem 12, 3, 12, 7 pro olovo. 12,6, 12,6 A skutečně 12,6 je beta čára, kterou pozorujeme u bismutu, by to bylo spíš 13, je tu jedna 12,6 štišková čára, ale beta čáry všechny se pohybují kolem 13. Když se podíváme, kde je 13, je už trošičku za píkem. To znamená, tady je zhruba 13, když to tady máme těch 12,6. To znamená, že našemu. Můžeme udělat závěr pro vzorek číslo 4, že se jedná buď o olovo nebo o bizmus. S tím, že vyšší pravděpodobnost a líp ty čáry sedí pro olovo. Takže to by bylo k tomuto a dál už asi nebudeme natáčet další informace a vám budou zaslány data, které byste měli zkusit tímhle způsobem zpracovat a naplnit i další úlohy, které se pro vás žádají. Děkuji za pozornost.